A tak jako Polsko nezhyne, když Visla plyne polskou krajinou, tak i váš život bude jedinečný a krásný, čím čistší a živější bude Bystřina vašeho života. Proto jsem se rozhodl každému z vás dát do ruky na konci knihu knih, knihu života. Bude malá, dá se dát do kapsy. Naučte se ji číst. Ona je pravdivá. Ona vám řekne, že ne všechno v životě se vám podaří. Jako se to nevždy podařilo Davidovi, Šalamounovi, anebo Petrovi. I on nejednou zklamal. Ale Bible vám dá směr, těmi ukazateli je desatero. A pokud se máte rozhodnout rychle a není možné vyjmenovávat jednotlivá přikázání, tak vám stačí jedno přikázání, které nám Pán Ježíš dal na rozloučenou. A to je naše smlouva s ním. Ta je nerozlučná. A on nesklamal a nesklame. On nechal své obětí přibít na kříž, abychom věděli, že vždycky je připraven nás obejmout. Protože milosrdenství není bez odpuštění a odpuštění bez lítosti. Nyní tedy je ta chvíle, kdy obdržíte ono Písmo svaté. Poděkujte také instituci dárci, který umožnil, že mohlo být toto Písmo svaté vytištěno. Také můžeme poděkovat i našim bratřím, protože bylo vytištěno díky včas a kvalitně a za to vděčíme České biblické společnosti. Kéž vás tedy Písmo svaté doprovází a to závěrečné požehnání je tedy požehnání také i k tomu, abyste Písmo svaté opravdu milovali, protože neznalost písma znamená také neznat Krista, který nás sem pozval. Pán s vámi. Na přímluvy Panny Marie, Matky a Královny milosrdenství, našich svatých patronů, společného patrona svatého Vojtěcha, svatého Václava, ale především v tyto dny, ať je to také i na přímluvu sestry Faustiny a nezapomenutelného velkého papeže svatého Jana Pavla II. Požehnej vás všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Bohu díky.